Takže čus lidi, já si tam u nového dalšího videa a dneska si zahrajeme v Robloxu Sneaker Resource Simulator. Tak jdem na to. Mezi tím, co se mi to tady načítá, tak dejte odběr, like a zvoneček, ať vám neunikne další video. Můžete i sdílet. A my jdeme na to. Takže máme jít sám takhle. Ono jsme teďka načítají, protože to je trošku pomalejší. Ale měla by to být v pohodě. Já už se to načetlo v pohodě. Koupili jsme Nike Air Force 1, takže Nike Air Force. Máme na noze? Jo, máme. No nic. Bylo už tady má nějaký jiný, úplně nějaký fakey. Já musím také kliknout, jo? Počkej, čím to mám dělat? Hej. Je takhle, aha. Můžu koupit znovu ty Air Force? Já nemám prachy, ale. Víc co mám dělat? Já nemůžu tady koupit další ty. Hej, lidi, kámo. Hraju to na PlayStationu, takže to je trošku těžší. Není to kvůli tomu, jakože bych třeba neměl na tom, na telefonu Roblox, jo, nebo na počítači. Ale prostě snažím se jakože tady to naučit na PlayStationu, takže teďka hraju na PlayStationu tady. Wow. Air Maxi tamhle. A teďka jakože nechápu, co mám dělat. Jako, jestli mám tady ty koupit znova, ale ono to nejde. Bo jako, co mám dělat? Aha, tak na to nemám. Na to taky nemám. Mám koupit tady ty danky. Já koupím. Nebo co mám koupit? Mám koupit tady ten. A já je koupím. Jaký mám koupit? Hej lidi, jaký mám koupit? Jestli vůbec můžu koupit. No nic, ale ono to asi koupit nejde, nebo já nevím, jak to funguje. Tak to nechápu. Já se do toho musím zase dostat, jo, že jinak. A to musím zase pochopit.
Lidi, já myslím, že jsem asi kaput, protože já nemůžu nic koupit. Můžu to jako koupit nějak to. Nebo jak to funguje tady? Mám 256 těch peněz, no, takže... Hej, já je chci koupit. Oni myslí, že to takhle se asi nepůjde. Hej lidi, tak já jsem asi kaput, nebo jako já nevím, já to nechápu. Hej, co mám dělat? Hej, tak já nechápu lidi. Hej lidi, už mám 2 boty. Yes. Už jsem to asi pochopil, nebo já nevím. Yes, vydělali jsme na tom něco aspoň. Teď dáme zase autobil. Něco tady nakoupíme. Koupil bych prostě, dokud mi nedojdou peníze. A pak to všechno prodáme. No nic, to asi za 55 nic nekoupím. Hej, půjdu za tím skibiďákem. Hej, já nikdy netrefím to zády, ale už mám 955 korun. Skupit tady to? Tak zase pokoupíme něco. No nic, Jordan 4. Ale ty Jordan 4 jsou pěkný. Hej bro, ty určitě chceš Jordan 4, veď? No nic, ale mám docela dost peněz.
Co tady bude dělat? Co bude vařit? Budeme něco kupovat? Bo... Hej, jak to funguje, lidi? Něco za 50 sekund se stalo. Nechám to tady kupovat zatím. A jdem to prodat. Tak lidi, teďka jsem to... Wow. Co stalo? No, máme 60. Tak to pak ničemu dál. No. Co tady to? Jo, tam si můžu dávat ty. Tak to je dobrý, až budu mít nějakou Jordan 4, tak ji tam hodím. Tak jdem koukat, schválně co nám padne. Hej, ty Air Force a Dunky tady padají hodně. Wow. Hej, už mi padne něco dobrýho. Teď jdem trošku pokupovat, no. Aha, už mám peníze. Tak to jo. Hej, pojď se, mám trhnout. Tak to jsem prodal za hodně dobře tady to. Ne, to už nemůžu, já musím něco, bych tady pokoupil. Aha, zase na to nemám. Yes! A já tam ty 4 hodím. Hej, proč mi se skáče ten chat? Bro, tady nechci chat. Co to je? Jo. Já tam chci prostě hodit tady to. Co to je? Jo, počkej, to je cena, aha. Tak to ne. Jo, takže já když to sem naházím, tak to jo. Tak počkej. Dáme to třeba za 1500. To myslím dobrá cena za Jordan 4. Kde jsou? Proč mám u sebe zase?
Už nemám money. Hej. Tam hodíme ještě tady ty. A ty dám za litr. A tam dám také předražení, jako jen tak for fun, jo. Takže no nic. Trošku jsme potom, no. To je taky drahý. Hej, on to někdo koupil. Asi jo, no. Kde to je? Tak to ano. Jsem se někam portnul. Co to je? Tak to jsou ale pěkný boty. Ale 25 táců mi přijde jakože moc za ně. Počkej, za 12? Dej mi je, dělej. Hej bro, já chci. Dej mi je. Já je koupím. Jak je mám koupit? Jo, beru je. No nic, koupil jsem něco. Teď je za 90. Vyplatí se to. Asi ne co. Tady za 100. Tak. To je nějaký levný, ne? Za 100. Hej, já je koupím za 100. No nic, koupil jsem je. Tady prodávají za 3,5. Ne, teďka to ještě prodávat nebudu. Teďka jdu na farmy nějaký a pak to se můžu zkusit prodat. Je někdo v druhém patře ještě? No, tady někdo je. Tak jdem zpátky, něco nafarmíme a pak můžeme klidně tady prodávat. Je to taková obyčejná hra, no. Tady to je možná tak jakože na streameček a tak, no. Yes. Počkej, to se mi nevyplatilo, ne? Když jsem tam ty koupil za 5 kilo. Nebo za... Hej, za kolik jsem koupil ty Jorny tam ty?
Nebo jestli jsem je kupoval za 100. Asi jo, no. Hej, tak já nafarmím a půjdu tam to prodávat všechno. Tak jo, lidi, tady bych to asi ukončil. Protože je to takový jakože... Ne, že by to bylo špatný, ale takový... Že tady jenom čekáme a to, no. Takže to asi není úplně také na video. Že také budete jakože koukat na mě, jak tady prostě čekám, než mi něco dobrýho padne. Jo, takže... Co za? Nevím. Počkej, já jsem se... What the? No. Tady bych to teda ukončil dneska. A kdybyste chtěli příště, tak když tak můžeme natočit, jo. Takže zatím zdarec.